Takže čau, já jsem Mandulka a vítám vás u nového videa. A dnešní video bude vlog a myslím, že se máte na co těšit, protože já už se celou dobu, co to vím, těším taky na tu danou věc. No nevadí, tak se na to jdeme vrhnout. Jak můžete vidět, koníci už jsou nakrmení, já jim teďka ještě dopouštím vodu. A tady jsou naše malí tankisti a kuřátka, tady takhle všude běhají. Už jsou puštěn venku na volno a jsou strašně moc vtipní. To jsou ty, co jste před několika dněma, týdnama viděli jako malinkatý čutínky v líhni. Tak takhle tady už běhají a lítají. Teďka přenášíme králíčky společně s mojí mamkou a s mým bráchou do jejich venkovní ohrádky. Králíčci už jsou všechny takhle venku ve ohrádce. Kazalo. Tak koníci už jsou asi hodinu na pastvičce, takže já vylezu kopec a jdu je vyhnat. S dětmi jsme udělali práci, vykydali jsme, připravili kolečka se senem. To otevřu, dám to na stranu. Tak teď jsem si vzala goulí a půjdeme na procházku.
Právě teďka mi přišel balíček, až přijdeme z procházky, tak udělám unboxing. Teď jsme s Goulinkou na procházce venku. A papání. Takže jo, já právě teďka natočím ten unboxing, který uvidíte dřív než vlog, který vám vydám pak. A tak. Tady mám takhle točící svůj servis, tady mám lampičku, kterou jsem to nasvěcovala, aby to šlo líp vidět. Stativ tam, kde jsem rozbalovala balíček a tu úžasnou čelenku, kterou tam mám takhle. A tady moje sedátko. Tak, já se teďka jdu pro Johanku a vyzkouším tu novou čelenku. Tak jdem? Jdeme? Jo, půjdeme. Chceme jít, jo. Něco do vlogu? Čau lidi, já jsem tady jakože taková Dobrý, tak to nepotřebujeme. právě jedeme domů, konečně budeme domů a točím vlog na můj YouTube kanál, který nemám. A vlastně do toho vlogu nic nenatočila, jo? To nevadí. Ale mám pár no. Takže jo, my už jdeme domů. Hezky ze cvičiště. Mohli jste vidět jenom opravdu pár skůčků, myslím, že 2, jo, protože víc nebyl čas točit. Tady mám takhle holky. My vždycky vedeme, buď s Johankou nebo s Goulí, to jste taky dneska ráno mohli vidět. A Evičce se urvala otěž. No a my jsme dneska vyzkoušeli tu novou čelenku, která je úplně skvělá. Já udělám ještě nějaký záběr hezký.
Pojď, koza. Pojď, koza. Kozu jsem vzala ven, aby nebyla furt zavřená, protože do ohrádky ještě nemůžeme dát. Není vůbec ochočená a dneska se pomalu začala učit na vodítku, jinak nikdy na sobě neměla obojek ani vodítko a strašně rychle chápe, jenom je hodně divoká. Hodně divoká. A koně ji tady pozorujou. A Johanka se s ní docela kamarádí a koze se Johanka líbí. No jo, mečátko. Jinak jmenuje se Piškotka. Pojď, tady bydlíš. Pojď, koza. Pojď. Tady bydlíme. Pojď, koza. Tak, to je hodná. To je šikovná. Tady je tvůj bokříček. Tak, kozičku už jsem pustila, naší Piškotku, a ona prostě sídlí na žlabu, tam to má nejradši. Chce mi před asi 2 hodinkama přišel z Equiservisu, jestli ho mám rozbalit doma. Ještě jsem sem uklidit tu krásnou úzdečku s tou nádhernou čelenkou. Úplně boží. Tady můžete vidět, ještě 50krát ukážu. Tak, jdu rozdělat ten balík a přemýšlela jsem, jestli teda ho mám rozdělit jakože tady před mojí růžovou almarou, nebo jestli si ho mám odnést do pokojičku, což je pár metrů. A řekla jsem si, že si ho odnesu do pokojičku, protože tam mám ten stativ. A všechno už připraven z dnešního jednoho natáčení, takže to rovnou využiju a půjdu tam. A jdeme na další unboxing. Papírek dáme pryč. No jo, no jo. Yeah. Takhle ještě, abyste to trochu viděli ze zhora. Ale mně se nechce dávat mobil ze stativu. A jdeme na to. Jako první věc, tady máme novou poctovou dečku pro Lupínka, pro Johanku. Je takhle boží, barva úplně skvělý. Takže já vám pak ukážu ještě bližší závěr a zítra ji hned vyzkouším. Je ještě hezčí než jako na tom obrázku. Já nevím, jestli tam nemám useknutou hlavu. Jo, to tam musí mít useknutou hlavu, tak já to tam vyšlu. Máme chladivý mazací gel. Mám takhle 2 chladící gely. Je to vlastně takovýhle, má takovou zajímavou barvu a mě to strašně hezky voní, je to takový větrový. Dál tu mám zase ostropestřicový olej, protože tam ten už nám úplně došel, takže jsem objednala další. Pak tu mám 2 třásně proti mouchám, jedny samozřejmě pro Johanku a druhý samozřejmě pro Goulinku. No jo, no jo. Dál tu mám tuhletu úžasnou čabraku. Takhle má kamínečky. Dál tu mám novou lončku. A to bylo, že jsem si nevybírala barvu, ale poslali mi luxusní barvu. To jsem ani nevěděla, že se dělá.
tak tohle je fakt bomba. To jsem fakt ráda, že mám tu barvu. To je taková... Je tam černá, pak je tam světlunce růžová a vínová. Fakt jako nádherná je. Jako předposlední, to jsem se právě divila, jestli to tam vůbec může vejít. Je tady ta Goulinky deka. Mají ve 3 barvách, mají vlastně v čern, pak ji mají v takový kaky, vlastně ve 4 barvách, pak ji mají ve vínový a v tmavě modrý. Já jsem Goulence vzala tu vínovou, protože ji do vínový ladím. A 145 velikost. Doufám, že jí bude. Má takhle krásně zaštičku. Kouknu se na ní dovnitř. Je to vlastně pláštěnka a měla by být 100 gramová. Dneska jí to stejně večer budu dávat a to ještě taky uvidíte. Jako úplně poslední věc, kterou doma vůbec nemám. A vždycky jsem to jako chtěla zkusit mít. Je stroječek na holení, ale malinkatej. Je růžovej. Vlastně se to jmenuje doholovací strojek. Deka si šla pryč. Má to mix barev a mně zrovna přišel ten růžovej. Jo, a je na baterku. To je prostě skvělý, potřebuji. No, teďka vezmu všechny věci, co mi přišly, celý ten balíček. Vezmu si to do sedlovničky, hezky. A narovnám si to do svojí skříně, kterou chci stejně trošku přerovnat. Jelikož nám začíná venku poprchávat, tak já dávám normálně Goulence teďka deku na večer, tak ji rovnou dojdu vyzkoušet a předělat na její velikosti. Takže musím rychle, aby mi moc nezmokla. Doufám, že mi telefon vydrží. On jak dneska hodně nahrával a celkově jsem na něm docela jakoby dost byla, protože jsem tam dělala ještě úkoly. Já jsem se ho nabíjela včera odpoledne. Asi tak. Pak jsem si dělala večer ještě úkoly, pak jsem dělala ještě nějaké věci. Odpovídala jsem vám na vaše otázky na Instagramu a takhle. Takže já jdu zkoušet teďka tu deku a doufám, že mi ten telefon nechcípne, aby... Už sviští. Goulinka sebou bere Jasmína, ale už je tady. A jdeme jí dát dečíčku. Ty nepotřebuješ dečíčku, ty potřebuješ dečíčku. Tak Goulinka už má dečíčku, ta 145 je takhle úplně akorát. Ještě malinka to větší, což jsem ráda, protože ještě tohle zvíře poroste. Jo, to je ta taška od té deky. Můžeš si ji přestat přivlastňovat? Takže takhle jí to sekne. Právě teďka jsem koníkům dala seníčko, 1 kolečko a budeme zavřít králíky. Takže já teďka jdu za mamkou a musíme jim udělat autobusový převoz králíků.
Jinak Goulen se tady moc sluší. A nejenom, že sluší, ale i krásně sedí. Fakt to má takový trochu volnější, ale ne moc furt, aby jí to nějak nepřekáželo v pohybu. Je to fakt skvělý. Myslím, že to je deka, která jí sedla nejvíc ještě s tou její zimní. Tak ještě slepičky zahne. Tak, jdeme, pojď. Jdeme na Tak já to teda teďka jdu uklidit. Vzali jsme ještě piškotku na procházku ven, nebo takhle jako po naší zahradě. Jako i za roh a takhle. Zase na ní koukali koníci. Takže já to tady poklidím. Pak připravím kobylkám na večer žrádlo. No a půjdu je nakrmit senem ještě. A hurá domů. Tak jo, skřínku jsem zatím takhle uklidila. Nebo spíš růžovou almaru. Doma čabraka takhle visíme se ostatníma kamarádama. Z druhé strany má další kamarády. Já zavřu vršek. Zavřu spodek. Protože tady už nic potřebovat nebudu. A tady jsem si to taky trochu srovnala, ty své věšáčky. Nahoře na okýnku musím ještě uspořádat nějak ty beránky a mám tam obaly na třmeny a takhle. Tady jsem takhle krásně. No, ono to takhle moc nevypadá, jo, ale dala mi to docela práce přeskládat všechny moje ohlávky. Zase jsem je trochu přestřídila, nějaký jsem dala do skříně a takhle. A jdu si namazat uzdečku. Uzdečku jsem si namazala, mám ji tady takhle pověšenou a pak až uschne, nebo až se to vsákne, tak ji složím